karlovarském volnočasovém areálu Rolava nahradí původní provizorní bufáč a původní dřevěnou pergolu nové kamenné bistro. To by mělo sloužit už začátkem letní sezóny 2020. V rámci nového projektu Café Rolava, dneska to nazýváme Bistro Rolava, došlo k odlehčení budovy s tím, že 1/3 bude zázemí pro to bistro, kuchyň, výdejní pult a tak dále. A 2/3 toho zastřešeného prostoru zůstanou pro lidi, tak aby ten prostor byl vzdušný, bylo vidět po celém areálu a hlavně, aby i pokud tam někdo bude sedět, aby mohl dohlížet na děti, které se budou koupat v tom přírodním koupališti. Vybrali jsme firmu, která se vešla do rozpočtu, který byl stanovený, a práce by měly být zahájeny začátku října, s tím, že práce tak by měly být v polovině května roku 2020, tak aby se co nejdřív stihla sezóna na přírodním areálu Rolava. Zařízení nebude provozované celoročně, jak bylo původně plánováno, ale pouze v letní sezóně. Zastřešený prostor pojme 100 návštěvníků, to bude doplněno dalšími až 200 místy mimo zastřešení. V příští sezóně dojde v areálu k dalším úpravám. Počítá se nám určitě s bezpečnostněním inline dráh pro chodce, cyklisty, aby se vzájemně nepotkávali. Určitě se bude muset řešit kvalita vody s tím, že ta malá vodní plocha je značně znečištěná a pak kazí i tu velkou plochu. Dále se tam uvažovalo s areálem pro hudební pořádání koncertů. Tam trošku se bude muset nad tím víc zamyslet, protože je to uprostřed bytové zóny a aby nedocházelo k rušení nočního klidu. Tohle to ale je hudba, myslím si, že delší budoucnosti z důvodu toho, že opravdu je potřeba doprecizovat celkový rozvoj toho areálu, ale aby to opravdu mělo hlavu a patu a bylo to od A až do Z tak, jak má být. Takže určitě se bavíme o tom, že celková koncepce by mohla být zpracována, já myslím, tak rok až dva a potom by se vidělo, v jakých krocích se to bude dále realizovat.